celý toho deště a ten vítr, jak se žene u dolí. Dneska v noci bych nechtěla být sama venku. Slyšel? Halo! Zase? Nebo žádka. Podívej se, jsou tady nějací mládežníci. No pojďte blíž, pojďte blíž, pojďte. Pojďte dál, pojďte, pojďte blíž. Božinku, ta mladá dáma je na kost promočená. Holátka nebohý. Ano, pár minut, to jsme měli nehodu. Kde máte zavazadla? Cože? Nemáte zavazadla. Jsou v tom autě? A ovšem, v autě. Každopádně vítejte o tom McGarrigle. Já jsem paní McGarriglová. A toto je můj manžel Willy, pojď se představit, Willy. Dobrý večer, Willy. No, stačilo ju? Stačilo ju? Stačilo. Můžete si být jistí, že hotel McGarrigle na vás čeká. Vřelé McGarrigleovské přijetí, nemám opravdu Willy. No, jo, jo, jo. Přesto, že je po sezóně. No, každopádně bychom u vás rádi přespali, jestli máte volný pokoj. Okamžíček. Hned se podívám.